hodně dvíhat třeba. No, on má krátky. No, no, no. Tak dobrý podvečer, já vás tady dneska všechny vítám na výstavě, která se jmenuje Životy bolestný a přináší zklamání s podtitulem Masakr v Lumírna Lovecraft. Hlavním autorem a kurátorem výstavy je pan Storm Urbán. Dále bych vám ráda představila pány architekty, kteří se na výstavě spolu podíleli, Filip Kosek a Ondřej Cízler. A teď k nám dorazil pan grafik Petr Krejzek, který vlastně dělal grafiku k výstavě i katalogu. Katalog výstavy můžete zakoupit na pokladně v postupu. Teď jestli můžu, tak ještě bych představila autory a pak bych dala slovo panu Urbanovi. Takže vemu to zleva. Takže Eva Maceková. Martin Salajka, Martin Muláš, Jan Vytiska, Jakub Gajdošík, Marek Škubal, František Storm, ještě jenom František Storm a Richard Stripl, který nám tady teda chybí, že? No. Takže to bylo všechno. A Stanislav. A Stanislav Karoli nám taky. Nešlo, nešlo. Ale jsou tady, takže se možná zjeví jako v průběhu. Tak já bych poprosila pana kurátora, pana Urbana o pár slov výstavy. Dobrý večer, dámy a pánové, já se také omlouvám za pozdní začátek. Snažili jsme se počkat, než se všichni, kteří se na výstavě podíleli, sejdeme. Ta výstava vznikala poměrně krátce. Poprvé jsme se tady s paní ředitelkou Zuzanou Motlovou viděli někdy před čtvrt rokem, ale právě díky potom jako následnému nasazení všech zúčastněných od autorů po spolupracovníky na katalogu a v neposlední řadě i po zaměstnance tady máme Josefa a Blanku, takže ještě chybějí dva. Já bych vlastně tímto chtěl galerii moc poděkovat za velkou vstřícnost, entuziasmus, nasazení, velkou jako profesionalitu. A dokonce jsem poprosil paní ředitelku, kdyby mě napsala vlastně jména všech těch, kteří se na té výstavě podíleli, i včetně malých kluků, kteří nám před pár dny pomáhali nosit světla, když jsme svítili výstavu. To nasazení bylo opravdu mimořádné a řada z nás vlastně musela konstatovat nebo musí konstatovat, že to byla i jako taková životní zkušenost velice silná a vlastně pozitivní. A tím se dostávám k názvu té výstavy, který je Život je bolestný a přináší zklamání, tak vlastně ten název neříká, že život je pouze bolestný a že přináší pouze zklamání. Pouze upozorňuje na to, že jsou i takové chvíle. A nám vlastně, nebudu mluvit za všechny, budu mluvit osobně, pro mě ty dny, které jsem tady strávil, i vlastně spolupráce s jednotlivými autory byly neobyčejně radostné, takže vlastně díky výstavě, že život je bolestný a přináší zklamání, tak jsem si užil velký radosti a spoustu vlastně legrace. A doufám, že to v té výstavě je i vidět, že to je výstava, která možná přinese myšlenky, které nejsou úplně optimistické, nebo zářivé, nebo světlé, ale že ukáže jim určitou variantu, jak k takovým myšlenkám vlastně přistupovat a že vlastně to, co se může na první pohled zdát temné a
a hrozivé, může být povznášející a jako lidská životní zkušenost velice, velice důležité, což si myslím, že je zvlášť jako evidentní v době, ve které vlastně žijeme. Ta výstava není, výstava vznikla ve vzduchoprázdnu a samozřejmě všichni víme, jaká je situace, co se ve světě děje a že to, že vlastně Plzeňská galerie byla jako připravená výstavu, která někomu mohla připadat kontroverzní, můžeme zmínit vlastně ten nedávný příběh, kdy se zakázal koncert hudební skupiny kvůli nějakým jako bizárním důvodům. Já si myslím, že v této chvíli je třeba i ocenit to, že ta výstava proběhla nebo je otevřena bez jakéhokoliv kompromisu, jak ze strany mé, tak ze strany autorů a myslím si, že i ze strany galerie.